Mixer na očku právě teď pokračuje dál. Jsem strašně ráda, že se koukáte a posíláte nám svoje tipy na muziku. Mimochodem právě teď si dáme jednu z vašich SMSek, která nám přišla. Pokud byste třeba měli pocit, že jste dneska poslali SMSku a ta SMSka nebyla odehraná v rámci dnešního mixeru teďkon dopoledne, tak doufám, že už jste si zapamatovali, že celý prázdniny pro vás každý den od 2 hodin odpoledne vysíláme i SMSkový mixéry, což znamená, že vaše SMSkový přání se plní hlavně tam. To, co se nevejde sem, od 2 hodin do 3 v rámci SMSkového mixéru, zkrátka na očku úplně každý den. Takže doufám, že ty SMSky budete posílat a posílat, ale tohle tu dneska splníme. Ahoj očko, prosím, zahráli byste mi písničku Little Party Never Killed Nobody pro všechny kamarády a hlavně pro tu nejlepší, pro Domču, díky Áňa. Áňo, strašně rádi posíláme takový super retro, tak doufám, že se holky pořádně spolu zatrsáte. A little party never killed nobody, so we gon' dance until we drop. A little party never killed nobody, right here, right now is all we got. Chit-chat of the things I got and my stout reputation of keeping it hot. It's the party of the year and my master plan is to make you realize I'm your man. Give the people get live underneath the moonlight. Hot, they top, they paparazzi. Hold on while I take this flick. Speak easy. Rocking the betters, I'm breezy. Hope you can keep up, boys. Believe me, I'm the beast. It don't mean a thing if I give you my heart. If you tear it apart, no. It don't mean a thing if I ain't in your eyes, Papa. That ain't gonna fly, no. It don't mean a thing if I give you my heart, if you tear it apart, no. It don't mean a thing if I ain't in your eyes, Papa. That ain't gonna fly, no. Goon Rock, are you ready? A little party never killed nobody, so we gon' dance until we drop. Let's go! A little party never killed nobody, right here, right now is all we got. Oh! A little party never killed nobody, so we gon' dance until we drop. A little party never killed nobody. A little party never killed nobody, tak to byla Fergie, doufám, že se vám to líbilo. Teďkon máme další váš tip na telefonu, haló. Ahoj. Čau, jak se jmenuješ? Terka. Čau Terko, odkud voláš, máš mimochodem pěkný jméno. Z Český Kamenice. A máte tam dneska pěkně? Ano. Máte tam hodně kamení? Ne. Ne, to byl jaký blbej vtip. Co budeš dělat dneska, co tě čeká odpoledne? No nevím, asi budu sekat zahradu. A máš srp, nebo máš sekačku, nebo máš traktůrek? Ano, sekačku. Sekačku, jo? A ty to umíš, kolik ti je? 13. 13 a sama budeš sekat trávu, jo? No.
Ty jo, to jsi... Od desíti. Jo. A dostáváš za to třeba peníze, jakože to máš jako brigádu? Jo. No, tak to je v pohodě, tak to už chápu úplně jasně. Co ti za to zahrajeme? Made in the USA od Demi Lovato. Dobře, k tomu ti posíláme tady permanentku do Žlutejch lázní. Budeš tam chodit sama nebo s kámoškou? S mámou. Ano, dobře. A budeš tam sekat trávu taky? Ne. Hele, ale čas od času bys mohla, třeba bys tam taky dostala zaplaceno za to. Třeba by to brali nějakou takovouhle brigádu. Uvidím, třeba se tam domluvíš na tom. Hele, Terko, tak ti přejeme hezký zbytek prázdnin, měj se pěkně, nic si neudělej při tom sekání, posíláme ti song, který chceš, jo? Ahoj. Čau. Open doors like a gentleman. Tell me, girl, every day of my everything. 'Cause that's the way you like to do it. That's the way you like. Just a little west coast and a bit of sunshine. Hair blowing in the wind, losing track of time. Just you and I. Just you and I. Whoa. Next to you, 'cause that's the way I like to do it. That's the way I like. We touch down on the East Coast, dinner on the sky rise. Winter is the best time for walking under city lights. You and I. Mixeru pro vás máme nachystanou další soutěž, která se vám určitě bude líbit, protože se týká krásného chlapa, výborného filmu, takže je to zkrátka pro holky i pro kluky. Ostatně už tady vidíte i ceny, krásný tričko, pak tady máme takovýhle notýsek s propiskou a ještě super sluchátka, fakt designovky. Takže si myslím, že jako s tímhletím opravdu první školní den fakt uděláte jako velkou parádu. A o co vlastně jde? Percy Jackson...
to je v popisku toho filmu, to má jako velmi jednoduchý, protože jeho maminka je pozemšťanka, to ostatně znáte, ale jeho otec je řecký bůh. A Percy Jackson je polobůh, který se místo do školy vydává na strastiplnou cestu za Zlatým rounem. Ostatně tady ten, pardon, film jste možná mohli už někde vidět, co se týká Zlatýho rouna, ale tohle to je úplná novinka, Percy Jackson moře nestvůr a vy se na to můžete těšit v kinech. Tady k tomu máte ceny a otázka, kterou pro vás máme právě teď, kdo je otcem Percyho Jacksona? Pokud to víte, tak to můžete napsat rovnou na náš webový formulář na www.očko.tv. Pokud to nevíte, tak si to budete muset asi někde vyhledat a potom to teprve napsat, ale zkrátka čekáme na první správnou odpověď, která dorazí. Ten člověk potom dostane právě tady ty všechny ceny k tomuhle tomu filmu Moře nestvůr. Mezitím si zahrajeme SMSku, která nám přišla. Ahoj Očko, zahrajte prosím, vidím to jako včera od Ektora pro všechny, kteří ho poslouchají a všem, co sedí u televize a sledují Oko. A kluci by nám k tomu taky něco mohli říct. Kluci, co vy a Ektor, co říkáte na Ektora? Šikovnej. Jo, dobrý, jo. Dobrý. A budete s ním spolupracovat někdy? To asi ne, my děláme trošku asi jinou muziku. Jinou muziku, jo. Není to úplně ono. Žádný bomby nepojedete. Žádný bomby nepojedete. Jak to vypadá s chatem? Jo, pohodě. Samý holky tady jsou. No tak to je pozitivní pro vás, ne? To je pozitivní. To je pozitivní. A jsou hodný. A co vám tam třeba píšou? Takový klasický jako asi otázky. Jako, jak se máme, kdy bude koncert a že jsme skvělí. No hele, a to byste ale chtěli, ne? Furt takhle dokola. To je krásný. Holky, pište víc klidně, klukům to vůbec nevadí, vůbec s tím nemají žádný problém, takže kdybyste chtěli, tak to samozřejmě úplně, ale úplně v klidu, jako můžete krásně posílat dál a dál. Čau, jaké bylo natáčení nového videoklipu Fáma, jinak superový videoklip a to zrovna píše kluk, hele jo. Tak prej samý holky tam. Jako rád nás tahají prostě za noc. Tak jo, takže můžete klidně psát. Mimochodem, my už máme výherce naší soutěže. Správnou odpověď napsal jako první Michal, správná odpověď, že otcem Percyho Jacksona je Poseidon. Takže Michale, my ti gratulujeme. Doufám, že tričko ti bude, že ti není 7, že to nebudeš mít jako noční košili. Notýsek ten je pro každý věk, samozřejmě pro každýho z vás jsou tam i řádky, takže všichni se tam určitě vejdete, všichni budete psát. I těsnopisem se tam v podstatě může psát, jestli víte ještě, co to je. Tak těsnopisem můžete, nebo to můžete brát jako notovou osnovu klidně. No a teď už si dáme toho Ektora, takže ať se líbí a oko s váma. Vidím to jako včera, bylo to jenom slovo, jenom já a můj pocit, že to bude ono. Já jsem nepsal text, text napsal mě. Beru pero, píšu každý pocit tak, jak je. Zatím neovládám myšlenky, nepíšu pro lidi, nepředvádím svoji práci, nečekám promizi. Je to rizí, rychlý, je jedno, jak to vyzní. Potřeba zapisovat se vrací jako frisbee. Místní nevěděli nic, nevěřili mi, jenom věděli, že kouřím hodně tý piliny. Piliny v mojí hlavě ale nebyly, tak jsem omylem změnil skeptiky na debily. Makám, otvírám a zavírám držky. Seš upřímnej, pojď, seš povrchní brzdi. Psal jsem, ale neznal jsem sílu pera. Jsou to 2 roky a proto je to jako včera. Tohle není story, tohle je krátký sestři. Za takovou chvíli bych žádnou story nesti. Bylo to hned pár dní, pár nocí, pár slov odebřelo pár očí. Tohle není story, tohle je krátký sestři. Za takovou chvíli bych žádnou story nesti. Bylo to hned pár dní, pár nocí, pár slov odebřelo pár očí. Měl jsem tolik materiálu, že to nebylo hezký. Hovadnej rap, protože hovado nespí. Pokračoval jsem, dostal jsem povolení. Prej je to nový, silný a dost to sedí. Je to vzpoura, schopná stavět a bourat. Prej spourám kouda, game bude over. Píšu to do ticha, píšu to každý den. Techniku na 2 roky rozebírám za týden. Začínám ovládat myšlenky, chytat to do ruky. Stíhat ty principy, skládat je dokupy. Postupy šlapou a čekám na produkci. Dostanu pár beatů, ty bříká, posluš si. Já jsem si posloužil, poslal jsem potřebu. Enemy zjistil, kdo je decentně popředu. On chtěl, já taky, tak jsme tady. Jste si jistý, že víte, co bude? Jenom aby. Tohle není story, tohle je krátký sestři. Za takovou chvíli bych žádnou story nesti. Bylo to hned pár dní, pár nocí, pár slov odebřelo pár očí. Tohle není story, tohle je krátký sestři. Za takovou chvíli bych žádnou story nesti. Bylo to hned pár dní, pár nocí, pár slov odebřelo pár očí. Tohle není story, tohle je krátký sestři. Za takovou chvíli bych žádnou story nesti. Bylo to hned pár dní, pár nocí, pár slov odebřelo pár očí. Thank you.
Absolutně luxusní probouzení pro vás, který se právě teď vzbudili, protože máte léto, dneska má být pěkně, k tomu je 11 hodin, takže zkrátka jako co víc byste si mohli přát. Přeju vám dobrý ráno, těm z vás, kteří už normálně makají, tak třeba hezký dopoledne. A na telefonu právě teď máme nějakýho Ládíka, který se nám dovolal, slyšíme se? Jo. Čau. Ahoj. Čau, odkud voláš? Ze Slavkova. U Brna? Ne. A kde? Nevíš. Nevím. Nevíš, prostě Slavkov. Tak já, možná jsme se strefili, možná ne. A řekni mi prosím tě, kolik tě je let? Sedm. Sedm. A už půjdeš do školy, nebo už tam chodíš normálně? Už tam chodím a teď jdu do druhý. Jo, a teďkon si normálně vytočil telefonní číslo, že jo? Protože už zvládáš všechny číslice. Ne, má segra mi to tam napsala ty čísla. A segře je kolik? Pět. Ne. Je jí 14. Tak to už by mohla umět holka vytočit telefonní číslo, to je pravda, pokud to tam nemá někde jenom napsaný, aby si to přečetla, což je taky dobrý, že si to umí přečíst. Co ti zahrajeme? Justina Biebera. Ano, a bude to pro segru nebo pro tebe? Pro mě. No, to je bez vás, jsi fešák, čověče, frajer takovej. Tak jo, tak ti to posíláme, měj se pěkně a hezký prázdniny a užij si druhou třídu. Uh-huh. Čau. Ahoj. If I was your boyfriend, I'd never let you go. I could take you places you ain't never been before. Baby, take a chance or you'll never ever know. I got money in my hands that I really like to blow. Swipe, swipe, swipe on you. Chillin' by the fire while we eatin' fondue. I don't know about me, but I know about you. So say hello to falsetto in 3, 2, swipe. I'd like to be everything you want. Hey, girl. Let me talk to you. If I was your boyfriend, never let you go. Keep you on my arm, girl. You'd never be alone. I could be a gentleman, anything you want. If I was your boyfriend, never let you go. Tell me what you like, yeah, tell me what you don't. I could be a Buzz Lightyear, fly across the globe. I don't never wanna fight, yeah, you already know. I'ma make you shine bright like you're laying in the snow. Bar. Girlfriend, girlfriend, you could be my girlfriend. You could be my girlfriend into the upper world, yes. Make you dance, do a spin and a twirl. And voice going crazy on this hook like a whirlwind, swaggy. I'd like to be everything you want. Hey, girl. Let me talk to you. If I was your boyfriend, never let you go. Keep you on my arm, girl. You'd never be alone. I could be a gentleman, anything you want. If I was your boyfriend, never let you go. Never let you go. So give me a chance, 'cause you're all I need. With your boy, I'd be calling you my girlfriend. If I was your man, if I was your man, I'd never be a girl. I just wanna if love I and treat you right. Justina Biebera máme pro dnešní den za sebou. Ještě jsme dneska nehráli One Direction a už mi to přijde trošku podezřelý. Hodina dnešního mixeru za náma a žádný One Direction, s tím bychom něco měli udělat. Koho máme na telefonu právě teď? Haló? Tereza. Ahoj Terezo, taky máš pěkný jméno. A co ti zahrajeme? Regina. Mm-hmm. Nikdo není jak ty. Ano, a budeme to někomu věnovat nebo jenom pro tebe, aby si měla dobrou náladu? Mým dvou kamarádkám. A jak se jmenují holky? Simča a Julča. A jsou tam někde s tebou?
Jo. No jasně, já jsem věděla, že se směješ kvůli tomu. K tomu vám posíláme, holky, tady předplatný časopis Top dívky, abyste se měli v čem číst. Jo? Mhm. Tak jo, tak se mějte pěkně, užijte si to a hezký léto. Čau. Naschledanou. V 10 a potom si dám sprchu, udělám si snídaně a hodím jí do krku, sednu si na gauč a zahrajem si Xbox, venku už je hezky, kraťa si a tričko, a když nás už nebaví se koukat na tu telku, tak uděláme drinky a felíme to venku, a kdyby hlad byl, tak rozpálíme grill, potom je cítit ten vůně naložených stejků, táž se jak se mám? Já se mám nejlíp, ležím s drinkem u bazénu ve slunečních brejlích. Nejmíň milion stupňů na mě teď paří. Voda už je horká tak, že se skoro vaří. V tu chvíli mě nezajímá nic. V tu chvíli jsem jenom já a drink. Taky mi v tu chvíli začínají volat kamarádi. Tak to zvedám a říkám, dáme party. Jenom jsem dneska vstal a už jsem věděl, že dnešek nebude jeden z nůh, co by jsem jen seděl. A tak se zvedám, volal mi Reggie, ne, já to zmeškám, beru triko a rychle běžím. Na třetí hodinu už stojím u vchodu, natěšený jako dítě na tenhle den, ze kterýho nebude moc vzpomínek a probuzení s otázkou, jestli to nebyl sen. Všichni se baví a my jsme v čele, s pocitem, jako by jsme byli v novém těle. Plno síly, nápadů i odhodlání, bazén se plní, je počasí na koupání. Nic nám tady nechybí a vše do sebe zapadá, ta nejlepší společnost, hudba a super nálada. Takhle to vypadá u naší party, tak co, dáme party? Ani nedokážu spočítat, kolik lidí jsme udělali šťastnýma tohle léto a kolik lidí vyhrálo v rámci soutěže Očko on the road, kabriolet na týden, ubytování, jídlo, zážitek nějakej a k tomu ještě buď půjčený foťák, a nebo tablet. To je soutěž Očko on the road, kterou pro vás máme připravenou celý léto a která nás čeká ještě dvakrát, když to tak jako spočítám, tak máme před sebou ještě minimálně dva výherce, který uděláme šťastnýma. Tenhle pátek pro vás totiž budeme mít dalšího z vás, který si odveze přímo tady od nás Očka tohleto super auto. To je kabriolet od Mercedesu od AutoESA. K tomu dostane ubytování od Novasolu v nějaký krásný chatě nebo na nějakým krásným statku, zkrátka tady v Čechách. K tomu dostanete ubytování, k tomu dostanete jídlo ještě, který je od Interšpáru, který máte mimochodem tady u nás na sedačce. Kdyby jsme měli hlad, tak se tady můžeme rovnou rozbalit. No a ještě k tomu dostanete právě ten půjčený tablet od iStylu, tedy iPad, abyste mohli fotit nebo surfovat, zkrátka, co budete chtít, případně se kouknout na nějakou mapu, když nebudete jako úplně přesně vědět, kudy kam jet. No a když nám pošlete fotky, tak k tomu ještě dostanete nějaký zážitek, ať je to tandemový seskok, a nebo třeba jízdu hamrem v Hammer centru. Tohle to všechno dohromady se jmenuje Očko on the road. Na týden tady ty všechny věci můžou být vaše. Stačí, když nám pošlete fotku a nebo video podle toho, co budete chtít. Tohle to nám pošlete přes Blejskni a nebo přímo na www.očko.tv. No a zkrátka je to vaše, takže čekám, kdo z vás nás tady v pátek obšťastní a koho my taky uděláme šťastnýma. Takže posílejte, koukejte na naše stránky a budu vám držet palce. Za chvilku jsme s Mixerem zpátky, takže nikam nechoďte.